Krásný den u dalšího videa. No a jednoznačně pohled na autobus říká, co jedeme, kam jedeme. Ale pojďme si to říct ještě i slovně. Na námět Vito.cz je tu na nejnovější mapě Havířově. Překvapilo mě, že už je z května a že mi to teda tradičně uteklo. A máme tedy autobus Scania, Citywide, 12 metr, třídveřák, ještě CMGčko a ještě sklepem Havířova. No a už vidíte sami, že jdeme tady na Havířov. Ale než se podíváme, odkud jedeme, tak samozřejmě tradiční titulky, kde nás najdete. No a teď už je to jasný. Horní Suchá Pašůvka. Linka 406. Je to linka, kterou ještě nemám natočenou, takže se tiše domnívám, že mi neutekla, že opravdu přišla v této nové verzi. No tak se na to pojďme podívat. Tradiční pohled do PDF-kových souborů. Máme tady rozpis, takže linka 406, vidíte, že přes ten den jede moc krát o pracovní dny. Jsou to neděli, co je logicky menší. No a samozřejmě, protože se jezdí v turnusech, takže potřebujeme najít pro linku 406 nějaký turnus. Ještě řekneme, že máme 4 základní routy plus jednu objížďkovku. A tady máme právě ty turnusy, které si můžeme vybrat autobus. Takže já jsem si vybral nečekaně turnus 431. Je to tady vidět tady takhle v rožku. No a ten se musíme snažit projet. No a my jdeme na to. Jistý čas jsme si tedy prohlídli. Máme to 25 minut linku zhruba. A už mám nastavíno, zapneme si ještě šipečky, protože linku 406 neznám. No a jak tady vidíte, tady podle mě šipky, tak je úplně jasný, co se tady bude dít. Budu se pokoušet otočit. Haló. Dobrý den. Tak, teď mě zajímá, proč se mi nepovřel přední. To je hodně zajímavý defekt, teda. Tak, mezi tím jsem dorazil kolega, který pojede o něco později než my. No, počkáme si do času odjezdu. Takže si zkontrolujeme, jestli mám všechno nastavený. Problémy předních dveří jsem si vtipně způsobil sám. Protože jsem se opřel do čudlíku nouzového otevření těch dveří. Tak, si na to musím dát pozor. Zvonění na cestující tady nemáme. Musíme hodně opatrně zavírat dveře, nejlépe při pohledu do zrcátka. Tak jo, si jedem. Samozřejmě vyhlásil o něco předčasně, to už tak bohužel bývá. Havířov,
A tahle ta lince jezdí opravdu 12 metr, i když vidím tyhle ty úzký silničky, tak trošičku pochybuji. Ale samozřejmě, až vyjedeme trošku dál, tak to bude o něco lepší. Železniční stanice v prostřední vzduchu je až tady. A těch železničních stanic, přes které jezdí linky ČSAD a Havířov, tak těch už známe víc. Budeme mít třetího cestujícího, se tak říkám. Tak, to je otázka, který má dveřmi půjde. A žádnými, takže to není pro nás. Cestou z prostřední suché. Tady mě udivuje ta značka Pozor chodci, ještě tady mají udělaný extra chodníček. No, tady by se neřekl, tak tady je jelená předušovaná čára. Ale bohužel taky i doslova pravý úhel křižovatce. A to je hodně nepříjemný, zvlášť když nevíte, co jede proti vám, protože tam nebylo opravdu vidět. Dobré ránko. A ty dveře opravdu zlobí. To je velice zajímavé zjištění. Začínám točit pochybovat, že jsem fakt strknul myší do onoho nouzového otvírání dveří. My jsme se měli držet hlavní silnice, to znamená té tmavší. Tak tady jsem tady sledoval jedno video z autoškoly a tam bylo řečeno, že se nemá řešit, jestli se jede po hlavní nebo ne, ale prostě obočuješ, plikáš. Takže to se občas na českých silnicích neděje. Tam ještě radši do zadních dveří. Ale jsem zrovna otevřel, no, tak se člověk nevybere. Co mě zajímalo, jaký je v tom trik, jak
když ve zlobících dveřích se trošku obávám, že tam asi moc kliku nebude. Ale je možný, že neodpadá nějaký zámeček, který drží dveře v zamčeném stavu za jízdy. A tam přiznám se, nevím, jak bych ho ovlivnil. A prostřední suchá je hodně dlouhá, výzka má až městečko. Nebo chce tady část na výzva. Teda je docela stáhná. Máme na lidičko minutu a půl, takže jako nebudeme to řešit. No, jsme někde tu půl minutku ztratili. Tak já si zastavím. Protože tady to nebyla zastávka na znamení. Taky jsem očekával, že už za mnou někdo pojede. A tady s tím blikaním je to vůbec zajímavý. Já z mého pohledu jedu rovně. Ale nejsem na hlavní, takže teď. Tady už je to přelejnováno, že se jezdí takhle v tomhle pruhu. Tady už nestavíme. A až teď smíme sjet do pravýho pruhu. Můžeme 70, trošku rozpálíme. Ať nemáme zbytečnou ztrátu času. Je krásně tiše, což je naprosto úžasný. Ježiš, manko, to je takový rámus. Rámus znamenající výstup. Tak se pak podíváme, kde bude, jestli to poznáme. Jsme to zvládli zabrzdit. Trošičku mě ty semafory překvapily, jak se naskočili, tak říkajíc na poslední chvilku. A hlavně, že naskočili do barvy červené, to asi bylo to horší. Podívat, jestli poznáme. Je. I tady máme ten pohled dozadu. Až takhle máme. No. Tady ho máme, no. Tak to je to pořadí teda. Těch pohledů není úplně dobrý. Tak pojďme dál. Nechme pohledy pohledama. Odjedeme od obchodu s potravinami a dalším zbožím. Jednoznačně hnedky vyjezdovací šipka, hnedky tady na prvním výjezdu. No, tady už jsme párkrát jeli. Ostatně jistý prostřední suchý jsme jeli. V podstatě jenom ten začátek linky nám neodpovídá k té lince, kterou jsme tehdy jeli. Z prostřední suché. Dobrý den. Dobrý den. Ale jsme od kofanu přijeli nějak moc rychle.
poprvé budu posouvat čas. Ale jsem od kaflanu neodpálil moc rychle teda. Alu. No. A můžeme pokračovat dále. Tady těch pár zastávek jsme měli znát. Asi počkám, až se mi vyhlásí Česká. Čtečky jsou problematický, ale jo, už to trošku zvládlo. Pravo dole můžete vidět, na kolik frameů mi hra jede, respektive mapa Havířov. Budeme se podívat zase jednou Gaňková. Takhle, vidíme naše dveře. Takže dvě zašovočky a jedny výklopky, respektive tady jsou výklopky. Jak se tady přední dveřím říká, sakryš, teď se nespomenu. Je to na to taky výraz. Mě možná opravte v komentářích, zvlášť pokud si dokonce videa nespomenu, což se může stát velmi lehce. A dějí se věci čím dál tím lepší. Vlastně to vidíte sami. Máme diskotéku na palubce. To je neuvěřitelný. Ten řidič by snad neměl řídit ani kozí spřežení. To bude hodně zajímavá jízda. A že se nám ještě tady vysypalo. Začínám se potit, ale... A to je vám byť jenom 20 stupňů. Tak, hlášení nám naštěstí zůstalo. To je ta lepší varianta. To je tak podloubí.
skoro až podezřelý. Co to je tohleto? Stojící se začíná zase vztekat. Známe křižovatce. Směrem doprava máme železniční stanici. Směrem doleva autobusák, na který my jedeme. Ale ještě to dorobím tak snadný, že bychom to vzali po hlavní silnici. A teda, že bych se šaredně pletl. Tady se nám nenačítá asi nějaký trámoř. Jo, on se načítá, ale zase se budeme barví. Máme nějakýho kolegu. Číslo jsem si nestihl všimnout. Tak uvolníme dvou kolegům, co jdou za námi. Chvíličku snadný, pořád rovně. Takže říct se řídíme k radnici, přesně tak. Stanoviště číslo 5, nám to napsala nahoře v červeném řádku. Tak než počítat, tak si právě využijeme to, že nám hra nabízí přesně puntík nad přesným stanovištěm. Což je v našem případě to zadní. Tak to plně máme. Vystoupeno. Zaberu flíček a trošičku tomu uvolním to nástupiště, kdyby taky jel můj kolega na pětku, ale nejel zřejmě na čtyřku. No, my jsme se mohli podívat na jízdní řád v klidu, aha, nepodíváme, tam nemáme pohled. Na klávesu, který pod kterým se pohled spíš skrývá. Zhruba v půlce linky. To je právě ten průšvih, protože na nádraží by tak dlouhý nebylo. No, takže nás ještě čeká takový trošku zajížděčky drabolinky. Semaforku. To jsme byli docela rychlí, řekl bych. Tak no, ten plat jsme ještě neměli, tak pojďme se na ně podívat. Vidíte na reklamu, která by se tady mohla teoreticky v rámci repaintů měnit. A nějaký tři další zastávky plus naší konečnou. To vypadá za námi. Zrovna zelený tráboš nám tady jede. A tohle ta křižovatka je ale velká, co nás tady čeká. Se kontrolka, když nám
funguje. Motorová brzda alias retarder. Můžeme chvilku čekat. Můžeme se vykoukat na obchodní dům a na jeho reklamy. Koukám, že gate je už taky rozlezlej. Po více městech. Batě, to je jasný. Co tam máme dál? Co tam ještě rozpoznáme? Drogerky jdem, no. A tak dál, tak dál. Signalizací už špatně. Tak se takhle natáhneme do první řady. A budeme tradičně čekat. Jo, pozor, ale to padá docela rychle. Zvláštně, pro mě až příliš úzce. A to se dělá právě tady ten bláznivý ostrůvek pro bezpečnost chodců. Tak, teď mi řekněte, co se tady děje. Tady se dává přednost chodcům. A teď se dává přednost mě, no tak. To je na poděkování, samozřejmě. No, ale ta zastávka teda taky není úplně dokonalá. A tam máme ten stopper quest, takže ping, ping, ping. No a tohle je zastávka, kde se nedoporučuje dorovnávat čas, protože tady blokujete provoz. No, ale se s tou rychlostí tedy taky to jako není úplně žhavý. Zvlášť, že nás už tohle čeká křižovatka. Pak kdyby to byla křižovatka, ale ta křižovatka, kde dáváme přednost, to je právě ten problém největší. Samozřejmě ještě jako bonus nesmíme překotit cestující. Ty přední dveře, takže já budu zkoušet skoro pořád. To už mě to fakt zajímá, co se tady děje. Co tady na nás nachystal autor modelu. Tak jako ano, na začátku jsme neměli nafoukáno. Nebo respektive neměli jsme nafoukáno tolik toho vzduchu. A že by to dělalo takovýhle brikule, no. Aby se mohli i projíždět, což takový uděláme asi.
tam to popral. Zase ty načítačky nešťastný. Pojďme se to trošku dorovná. Snad mohl být chvilku poklid na jízdu. Ne, to se nějaký AIčko zlobí. Načítá se hodně pomalu. A zjevně ho máme mít jako před obrazem. Ludovická. Pro to křižovatku smrta je 108 osad, nikdy ne, ale. Protože se nepamatuji, že bychom jezdili přes zastávku Ludovická. Teoreticky jsme se o tom mohli přesvědčit při pohledu. Na tabuli je jízdních řádů. No, je tady opravdu, jenom jsme tady sami. Linka 406. Tak tady nám stává přednost. Ale to už nestíneme mu poděkovat, protože budeme odločovat. A musíme blikat a dávat na vědomí, co děláme. Ale jsme na konci. No, to uteklo. A jí jsem se rozkoukal. Jsme na konci. Jinak jedna jediná 406 tady jezdí rovně, protože pak zřejmě najíždí na další linku, která začíná na Těšínské. Ale prakticky všechny 406 končí tady na nádraží. Cestující už sám hlásí o výstup. Tak to rozkáčem. No a samozřejmě si ještě zaroutujem na odstavnou plochu. A to se říkám, musíme se podívat, co tam máme. Jdem na to, koukneme se na to. Teď jsem se odlepil. Stání Vojka. To znamená, to je na odstavné ploše. Cestující nám doufám vystoupí. Aspoň si zkontrolujeme, co se nám tady změnilo na odstavné ploše. No a pak už se s vámi budu muset pomalinko rozloučit. Protože video není potřeba natávat. Padl na jízdní řád. Tak se na ně podíváme. No, přece jenom jsem od toho Kauflandu vystřelil brzy. Jsem si říkal, že tam byla nějaká finta. No, jinak se to dalo projít docela krásně. No a tím pádem už ale opravdu nezbývá nic jiného, než vám poděkovat. Popřát vám krásný zbytek dne. Snad zase někdy příště na viděnou. A já bych pokračoval, býval náš 409 na lince 409. Ale to už máme, takže to točit nebudeme.
možná s nějakým modelem dalším, který bude hoden toho, aby jsme ho zřejmili. Podle mě jako tato Scania, která mě teda vypekla nejdřív s dveřmi a potom s motorem. Ale i tak jako se mi docela ten model líbí. Hold by to chtělo k němu návod. Průšvih je, že původní zdrojová stránka tady toho modelu už neexistuje. A i proto máte pod videem odkaz na Google Drive. A teď už definitivně krásný zbytek dne a zase někdy příště. Na viděnou.